přáteličkové, i když venku je takové, já natáčím, kdy je ještě takové jako podzimní sluníčko. A chlapeček už se nám tady přestěhoval do boudičky. Celý léto seděl, sedával venku, teď se tady nastěhoval do boudičky. Je to FIV, pozitivní kocourek, mafiánek. Úžasný týpeček, má chronicky nemocné ledviny. No, co na to říct, je to takový chlapánek, úžasný, mazlivý, krásný chlapínek. No, samozřejmě uvidíme, jak se bude situace vyvíjet. A teď šli jsme s váhou Lehoulince dolů, bojujeme trošku s anémií, ale to k ledvinám chronickým patří. A je to týpeček, on papa, takže jsme rádi a uvidíme, no, jak se bude situace, jaká bude situace následně. Zkrátka dobře, přišel s takovou hlavičkou holou, pokousanou a vůbec prostě neměl to kluk jednoduchý. Velice vás všechny zdraví. Mějte se krásně, ahoj.